V tomto videu z Kolo SMP uvidíte twist, kdy měli hráči náhodnou velikost, proběhl nečekaný soud a nakonec mě Marvek zradil. Takže dokoukej video až do konce a jdeme na to. Nazdár, Galakta, ahoj. Jinak četl jsi to oznámení? Počkej, ti, co jsou, jako co jsme udělali, tak jsou OK, nebo co psal, takže ty si tu můžem nechat? Oh shit, já jsem se zmenšil, kámo, trošku. Já jsem úplně stejný. Ne, to se ti zdá, zmenšil ses trošku. Jsem menší, ne, dívej. Jo, jo. Tím by to nic neudělalo. Jo, nemáš náhodou asi na silopatu s tím sporočnem. Jakoby náhodou nemám, no. Nenosím tak po kapce, víš co. Nazdár, keko. Ty vole, ty jsi nám vyrost trošku. Já jsem trošku vyrost, ne? Jo, já jsem se trošku propadl do země, no, ale to je dobrý, že? Dobrý den. Ty jste vyrostli, kluci, trošku. Maličko. Jo, decentně. Já to úplně nevylezu, uděláte prostě větší díru a mě to malý. Kámo, to je jak Amerika skoro, jo. Ty vole. Uděláte díru? Já jsem počkej. Tak jistý, že ten vozeček neproleze tě tou díru. Počkej. Ty kráso. Ty byste nějaký malinkačí, ne? Kámo, to je divný strašně. WTF. Já jsem se propad trošku právě, no, takže já jsem menší, dívejte, já jsem menší jak Galactus. Padáš rychleji, jsi říkal? Jo, padám rychleji, definitivně. Počkej, aha, ty zase potřebuješ větší díru. Počkej, ukáž? A teď já, počkej. A já možná padám pomalej trošičku. Jo, jinak Ebane, ty mi dlužíš ještě věci. Já mám pocit, že máš na sobě diaseda, že chilluješ. Ne, dlužíš mi, minule jsi mě zabil. A ještě jsi mi to nevrátil, dvakrát jsi mě teda zabil. Jeden set jsi mi vrátil, ale druhý ne. Ten lepší. Kaspere, já jsem z těch křížových výprav získal jenom jedny Protection 1 Diamond Pants. Nic jiného jsem nezískal. No, každopádně někam musíme jít. Jasně. Jo, jasně. Ztratil věci, ale jako pořád máš nějaké, já si myslím, že jsi na tom docela dobře. Jo, teď už jsem na tom docela dobře, no, ale... Co, tady máš jablíčko. Na co mám zkontrolovat ještě enchanty, co tě napadá? Parci, jdou po mně! Kdo? Řekni! Kdo se řekli, že církev neexistuje. Hej, klid! A vyhlásil jsem mi válku! Táněte na ř***e! Mám Galactusa, nebo se ho použít! Klid, zůstaňte na místě, kde jste! Tak já jdu mám všem! Prostě, věc se má tak, že Velematés pošpinil naši víru a udělal nás všechny na serveru křížové výpravy a nebyl potrestán. Potrestaný za křížovou výpravu, která se stala minule. Ano. A nebyl už potrestaný dost? Kvízači, ojedu ti, mámo. Proč prvně Hej, ale vy schováváte člověka, který doslova tady znovu provokuje celou válku. Děláš prdě? Ty vole, škoda. Omezený ne! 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 Prosím ne! No GG! Čus, hele, je aktuálně twist impostora. Měl být nějaká menší velikost inventářů, ale to se jim nějak nepovedlo prý udělat, takže... Hello, je někdo doma? Jo, už jsem doma. Ahoj, Derela. Jo, tady seš, ahoj. Já jsem se přišel podívat, jak tady jsou ty vlny. No. Tak jsem nechápal, jako co se tady děje, tak jsem se přišel podívat. Je to cleanse, okej. Prostě tady duální enchant, funguje pořád na 30? Dole funguje na 30 a nahoře funguje na malý level, že jo, logicky. Nazdar. Čau, Kasprouši. To je ten Noble Mekáč, jo? Jo, tady bude dneska probíhat to soud. To je soudní síň. To je bordel, to není soudní síň. No oni by tady udělali bordel. Oni to prostě ukradli tady, aniž by to bylo hotový. Neukradli jsme to. Tak jo, všichni běžte na svoje místa, OK. Začněte. Jsi na špatném místě. Ale řekl jsi na svoje místo. Prase. Au. Víš co, za to ti pustím... Happy meal? Smím tady mít námitku jednu? Ano. Pokud nejsme ve státě, tak smlouvy nemusí být vůbec dodržovány, protože nejsou legislativně ošetřeny, pane Daryl MC. Maso bylo velmi kvalitní, jako zlato na jazyku. Takže soud ve věci Ebana proti Marvexovi s Darylem rozhoduje následovně. Smlouva, která byla podepsána mezi Ebanem, Darylem a Marvexem, je tímto zneplatněna a již není nadále platná. Dobrý den. Ahoj. Jak se máš?
Musíš papat gameplay. Vypadáš nebezpečně. No hele, my máme takový problém. Tam byl vyvlastněn mekáč od východu. No, byl jsem u toho, ano, u toho soudu. Nespravedlivého. A co si budeme dělat teda? Že nás to sere, že mekáč to je komunitní záležitost, že jo, to je pro všechny. To není jako jenom, že bychom na tom chtěli rageovat prachy, chápeš? No, oni prej slíbili, že tam budou zdarma stejky, což by mě zajímalo teda, kdo se o to bude starat, jelikož Daryl se o to tím pádem nechce starat. Dáme si Apple. Povídáš nic, jo? No, teď už si dáme Apple. No. Ale nenechám si rozbít celý ten, celý armor. Ahojte, kluci. Čau. Hele, nechcete se ke mně stavit? Já bych potřeboval helpa. Chce mě Marvek zabít s Darylem. Vím, že jsem vás moc neměl rád, ale teď byste se mi hodili. Jako stavím se, no, když už nabízíš. Hele, vražda je vždycky dobrá. Tam. Kolik mám času? Hele, docela dost. No, teď už nevím. Jeď domů. Zajímavý. Dobrý, hele, já zdrhám. Díky, čus. Jo, zatím. Pak se ještě pobavíme, díky. Mám kvalitě, počkej. Co říká streamer, ty. A nás to nechá koukat na 480p. Tak jo, to bylo nějak tam napsané. Si padne teď impostor. A třeba Speed 2, to je úplně... No, no twist. O ne. Ne, dva, ne, ani tři. Twisty zároveň? Ne, to ne. Ne, každý hráč. Ale twist vybere twist asi, no. Budeš inventory, podle jak mě. Jak twist vybere ale twist? Ty, jak... tady, tak to twist vybere během týdne, no. Ne, tak hardcore. Ne. Let's go! Já jsem mrtvej už teď. Počkej, a to bude jako, že umřeme a už se prostě... Na ten tý... Až další kolo se připojí. Hele, jenom chci říct, že mě to vlastně ani nevadí, že tam nebudu. Chudák Fáťa. Ty vole.